jsem rád, že je vás tady tolik, akorát nevím, kam se mám přesně koukat, tak já se mám koukat furt všude. Dneska tady otevíráme výstavu, která se jmenuje Cesta do mytologie. Mytické mytologie jdeme, takže jdeme cestou z mytologie, ale zase tam potom půjdeme. Na téhletý výstavě s námi spolupracovalo divadlo Bratří Formanů, Josef Sodomka a spoustu dalších šikovných lidí. A jsme moc rádi, že vám ji dneska můžeme představit. Mám jenom jednu takovou zprávu, vlastně pozdravuje vás Matěj Forman, který teda nemohl dorazit, ale poslal svého zástupce hlavního, tady pana Osla, který se jmenuje